se s ním? Moc se mnou nebude mluvit. Ne, co jde? Ježiš, to budou mít naši. Sorry! Nesmej se! Ne, já ne. A teď jsi sežrání. Tak teď udělal bych si... Promiň! Dělal bych si fotku, nemám čím. Já ti pošlu. To umíme bez tím. To je moc! To nebyla market! Hele, já jak na tebe koukám, tak mám furt. To nebyla market, no. Ale nestupně, když se ti milé líbilo. To bylo horší než tím dortem, ty vole. Se umýt lásku. Já se chci a teď se mě volíš. A že ne, a čupka mi to upadlo, ty vole. To je dobrý dům. Jako většinou lidi je zavřou, když dostanou do ten. Nesmíš mrkat na ten dom. On to chtěl vidět. To volíš lidí, tak bylo horší, než to předtím. To byl fajn na tom designu toho hrozně. Já se tak chtěl říct, teď se mě volíš do Ale jestli nadmizovaným je zrcátko, je to dobrý. Krávo, na to ne. Ale ten už nejste, já jsem to říkal.